vám vřele poděkoval za dnešní vycházku. Myslím si, že jsme ji naplnili až po hrdlo. Honcům děkuju za velmi dobrou práci. Vladě Horvátovi děkuju za ten týden, ale nabíhal se jako blázen a teď vlastně to poslední kus jeho pejsek zastavil a tudíž se nám ho i podařilo plovit. Samozřejmě všem lovcům děkuju za disciplinu, za ukázněnost. Myslím si, že i takhle malé partie se dá hezky lovit, když je ukázněnost a samozřejmě, když je zvěř až samozřejmě i štěstí. Ostatní organizační záležitosti si řekneme ještě potom. V hospodě teď bych poprosil úspěšné lovce, aby přistoupili ke svým sloveným kusům. Nikdo neví, či je to. Doktore, Jirko, tohle je tady, to je tvoje, ne? A jí to zatím je. Tak koukám, že tady je zatím prasat. Určitě, nemusíte to úplně srátit. Tady ještě jedno. No, to potom. Jo. Takže, dovolte, abych vám popřál ke krásné lovecké ráně. Hodně popřál a popřál lovu zdár a blahopřeju. Lovu zdár. Doktore, ty jsi toho dneska naprášil, myslím, moc, víš? Takže dostal taky veliký úlomek, takže blahopřeju. Lovu dík. Já hospodáři i tobě blahopřeju úspěšně zlovenému kusu černé zvěře. Lovu dík. Takže přátelé, tím jsme ukončili dnešní lov a teď vás zvu na poslední.